nic jiného. Mají jeden list na pětky a jeden jako na plechovky. Nakládání s odpady je důležité v každé obci, takže i naše obec v podstatě za bílého vedení paní starostky se rozhodla, že vybude sběrný dvůr, nakoupila se technologie a potom se začal budovat sběrný dvůr jako takový. Téměř po dvou letech příprav, kdy se na jaře 2014 musel zpracovat projekt odpadového hospodářství obce, byl ve starém Podvorově slavnostně otevřen nový sběrný dvůr. Díky realizaci tohoto projektu dojde ke zkvalitnění nakládání s odpady a zabezpečí se správné třídění odpadu. Na začátku je důležité říct, že vlastně to mělo dvě fáze, nákup technologie jako takové, která byla podpořena z operačního programu Životní prostředí, nakládání s odpady, která vlastně se obci podařila získat dotace ve výši 1 300 000. Vlastně to zařízení veškeré, co tady toho sběrného je, to znamená tady ty kontejnery, veškeré tady kontejnery na nebezpečný odpad, provozní objekt, na elektro, plus tady ty kontejnery zelené, co tady vidíme. A další fáze bylo samozřejmě vybudování samotného toho sběrného dvora, takže stavební část financovala obec ze svých vlastních prostředků. Stalo to asi 655 tisíc a výběrové řízení vyhrála firma inženýrské stavby Hodonín, která v podstatě to dílo dokončila během 2 měsíců. Sběrný dvůr je situován v obci Starý Podvorov, nicméně slouží jak pro občany Starého, tak i Nového Podvorova. V každé z těchto obcí probíhaly mobilní svozy, které se s otevřením sběrného dvora ruší. Ten by měl pokrýt veškeré nakládání s odpady během své otevírací doby. Jaký odpad tedy mohou občané ve sběrném dvoře odevzdávat? Veškerý odpad, vlastně, který vznikne v jejich domácnosti, tak se můžou klidně přivést, samozřejmě bezplatně. Dám třeba příklad, pokazí se pračka, lednička, televize, takže nemusí řešit, kam s tím, můžou přivést sem na sběrný dvůr. Vybavení je takové mobilní zařízení na nebezpečný odpad, samozřejmě i mobilní zařízení na zpětný odběr elektrozařízení, to znamená pračky, ledničky, televizory. A samozřejmě kontejnery, které jsou označeny podle katalogových čísel, to znamená komunální odpad, směsný komunální odpad, dřevo, sklo, kovy a stavební směs. Otevírací doba se liší v letním a zimním období. V tom letním je otevřeno v sobotu od 8 do 12 hodin a ve středu od 2 do 6 hodin. V zimním období je to pouze v sobotu opět od 8 do 12 hodin. Veškeré informace jsou v brožuře, kterou jsme vydali jako obec, kde je veškerý návod na vytřídění těchto odpadů. A samozřejmě tam i návod, jak se chovat i na tom sběrném dvoře. Díky původní dispozici územního plánu nemohl být vybudován sběrný dvůr potřebné velikosti, avšak nyní probíhá změna územního plánu a tak obec plánuje sběrný dvůr rozšířit, aby lépe vyhovoval potřebám občanů a usnadnili manipulaci se zařízením sběrného dvora. Do budoucna počítáme s rozšířením toho sběrného dvoru minimálně aspoň na 2x takovou plochu, aby tady byla manipulovatelnost lepší s těmi kontejnery, aby lidi to měli pohodlnější na vysypávání, třeba když přivezou drobnou stavební svůj, v případě nějaký objemný odpad, aby nemuseli to dávat přes ty velké bočnice nahoru, ale aby to měli v úrovni, vlastně, jak se říká, po ruce.